na krátko, no. Ono pak, když už to bylo na dlouho... Bacha, ať nemáš to lano mezi nohama, ať ho máš vedle. No, tady ho překroč tohle. Překroč ho. Jinak ti to utrhne frajta. Budeš to frigidní. Tak dřepni si, Nemůžeš. ať si zavážíš, uděláš váhu. A jde. Šup! Utrhnej tu frajtu. A seš frigna. Ale seš. A tak takových je. Pošli se dát. Aspoň nebudeš mít lační pohnutky. Drž to, drž to.